na schvál trenér, budete spožděni, tady je 30 metrů volný, 30 metrů volný, my jsme 6, my jsme 2 volný, 6 plus 4, co musíme dělat? Jednu přilavku, jednu přesnou přilavku a konec. Ano, se helmo, a tak dále. Proto to je lží. A pak obrana. Musí být po každé obrana. Musí být obrana. To znamená, 4 na 0 to neplatí. To neplatí. Samozřejmě to může být zajímavý pro přilavky. Ale to bude moc lepší, jestli je jeden, který ruší. Který nás nebo nám? Nám ruší. Rozumíte? 4 na 1. Přihrávka, ale on nesmí skladat. On musí skladat, ale nesmíme být na zem při skladání. Rozumíte? Nebo jestli to je dost těžký, musíte jít pro 7 let až do 5 na 1. 5 na 1. Musíte 5 metrů.